hokejová extraliga na Kladně. Doslova po minutkách sbírá čas strávený na extraligovém ledě mladý útočník hokejových Rytířů Kladno Patrik Machač, který si v úterý tento týden v Třinci prožil velký okamžik stále ještě začínající kariéry. Na severu Moravy totiž vstřelil svůj první extraligový gol, kterým přispěl k nečekané kladenské výhře venku v Třinci poměrem 3-2. Patrik je u nás ve studiu, vítám tě u nás v rádiu. Jo, zdravím. Patriku, ty jsi odkud, ty jsi Kladeňák? Já jsem z Berouna. Z Berouna si přímo. Berouna. Chodil jsi fandit na první ligu berounskou? Jo, určitě, když jsem měl čas, tak jo. Jsem byl. Takže gratulujeme. Řekni, jestli jsi stihl zabavit ten puk? Jo, mám ho. Myslím, že Dragy mi ho sebral a všetně mi ho dali. Máš ho? Mám ho, no. Schováš si ho někam, dáš si ho? Jo, určitě si ho dám na poličku k ostatním. K ostatním kterým například? K ostatním, to jsem třeba měl puky v Kanadě a za hat-trick jsem měl taky jeden. Zkus přiblížit ten zásah úspěšný, na který asi nezapomeneš dlouho, nebo možná nikdy. No, tak na ten určitě nezapomenu, vlastně jsem jim na modrý vlastně střílen ztratil puk a Dragy mi to tam krásně prostrčil a šel jsem úplně sám na bránu a tady zkouším takovýhle ty střely spíš než do blafáku. Naštěstí tam spadlo, no. Ještě jednou k utkání v Třinci, čím to bylo podle tvého názoru, že jste uspěli? Vy jste několik zápasů nemohli vyhrát, nedařilo se, bylo to těsný, pak už to tam začalo padat a pak jste udělali zlom s Plzní, mistr přijal na Kladno a prohrál. Moc se mi líbilo, jak jste se všichni loučili, jakože si podávali ruce trenéři a nebyla tam žádná jako nějaká nevraživost, že to bylo utkání, fakt to bylo super. Tam jste vyhráli, pak jste vyhráli v Třinci, takže něco se zlomilo, nebo? No, tak my se snažíme hodně bránit a zarputile hrát jim do těla, protože víme, že těch gólů moc nedáme, takže se snažíme co nejméně dostat a pak zkusit dát nějaký ty góly, jako jsme dali třeba z breaku a vyhrát, no. Jak už jsme říkali, na ledě zatím jako mladík moc prostoru nedostáváš, jak to neseš, vadí ti to, nebo máš trému a říkáš si, já to ještě vydržím, když tak? Tak nějakou trému určitě mám, ale jsem rád za každou vlastně příležitost, kterou mám navíc vlastně v nějaký lepší lajně, než je ta čtvrtá, i když v té čtvrtý si taky nějaký zápas se dá si zahrát dobře, i když záleží na těch přesilovkách a oslabení. Mladí hokejisté se teď letos určitě nasazují víc do extraligy ve všech týmech. Určitě bude i v tvém osobním zájmu, když se bude mužstvo dařit, pak bude větší předpoklad, že si mladí víc zahrají. Souhlasíš s tím, že by měli ty mladí nastupovat do extraligy mezi dospělé zkušené hráče, nebo je to nějak na škodu, co ty na to říkáš? Tak určitě to byl jeden z důvodů, proč jsem se vrátil z Kanady vlastně, abych si tady za to Ačko mohl zahrát, vlastně to byla větší šance pro mě. A jako já si myslím, že to je určitě dobře, možná si nemyslím, že bych musel být tolik, ale myslím si, že je to správný krok. Stačí, když tam budeš ty? Ne, já, ale tak samozřejmě stačí, myslím, že by stačili třeba tři ty hráči, jo, pět je docela do zásadní změna do toho týmu. Patrik Machač u nás ve studiu, pustíme si písničku a pak si budeme dál povídat. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Bavíme se o kladenském extraligovém hokeji, zveme vás na zítřejší utkání proti Karlovým Varům, zítra se hraje na Kladně od 18 hodin, no a teď tady máme útočníka Patrika Machače, který dával gol ve Třinci, to byl ten rozhodující? Ne, to byl první, ne. První. Na vyrovnání. Bylo by dobré i vzhledem k tým reprezentačním ambicím, jak vidíš svoje šance, že si zahraješ na světovém šampionátu 20. Tak určitě na trenérek. Tobě kolik? Mě 19. 19, takže můžeš hrát letos, příští rok. Do těch 20 let, tak to je moje poslední šance. Já už jsem s nima loni strávil všechny kempy v létě, vlastně na poslední chvíli jsem se tam nedostal do toho týmu, vlastně o Vánoce na ten turnaj, tak doufám, že letos se tam dostanu, no. Kde se kempuje? Kempuje se všude možně, jo, po té republice. Asi nejčastěji kempujeme v Rokycanech, takže to mám blízko, a za to jsem rád. Mimochodem, ty jsi z Berouna, jezdil jsi někdy kempovat na Berounku? Ne, to jsem nikdy nejezdil. Vždycky jsem to chtěl zkusit, ale nějak z toho sešlo. Pro mladého hráče není přechod mezi dospělé jednoduchou záležitostí, je ti 19, v kabině si mezi takovými hvězdami a ostřílenými borci, jako je Patera, Libor Procházka, Tomáš Kaberle. Jaké byly tvoje první pocity, když ses ocitl mezi nimi? Tykáš si s nimi nebo dodržuješ odstup? Jo, tak naštěstí si nimi můžu tykat. Nevím, jak to bylo dřív, říkali, že prej ne, že prej ty mladý museli vykat, ale... Jo, Pavel Patera řekne, ne, tak budem si tykat, ne, nebo řekne, co mi tykáš? Jo, ne. Pavel za mnou hned přišel, vlastně první trénink na sucho, než jsme se seznámili, takže to bylo taky příjemný a určitě jsem rád, že tam můžu sedět s takovýma hráčem, jako jsou tyhle ty, no. No a teď došlo k zásahu do kádru, tak možná nevím, jak je to s tou atmosférou, to nám přiblížíš. Po neúspěších došlo k některým zásahům právě do kádru kladenských Rytířů. Změnila se nějak atmosféra teď, když odešlo několik hráčů? Tak určitě se změnila, nemyslím si nějak zásadně, že by se změnila. Jo, vlastně ty hráči, kteří odešli, se můžou kdykoliv vrátit, když mi třeba nezahrajeme jeden, dva zápasy, jo, takže jsme se jako s nima neloučili na dobro, takže tam určitě se ještě dostanou do toho. Došlo ke zeštíhlení kádru, jasně.
Jasně, na určitou dobu, na určitý úsek vlastně. Mm-hmm. A ti kluci budou hrát, hrají první ligy? Hrají první ligy s tím, že můžou být kdykoliv vlastně povolání nahoru zase zpátky. Tak a teď co vás čeká? Čekají vás dvě složitá utkání s týmy, které máte pod sebou, mají ale na vás minimální ztrátu, takže tady je boj o každý bod Karlovy Vary. No tak vlastně my jako potřebujeme každý bod, jo, takže všechny body jsou důležitý, ale s těmahle soupeřama vlastně korty jsou buď pod náma, nebo jsou vlastně kolem nás, takže ty jsou asi ty nejdůležitější body, které musíme mít, vyhrávat, jo. Vy jste asi šestkrát v řadě, myslím, nevyhráli. No. Co kdybyste teďka šestkrát v řadě vyhráli? Určitě by to bylo dobrý a bychom se nezlobili, kdyby to takhle dopadlo. Zítra hrajete s Karlovými Vary, fanoušci určitě očekávají, že navážete na poslední bodové zisky. Co od toho utkání očekáváš? Bude to šachová partie nebo ofenzivní uragán? Tak určitě to bude hodně, hodně defenzivní a budeme se snažit hrát stejný výkon, jako jsme předvedli v Třinci, což znamená bránit, ale hrajeme doma, takže určitě budeme chtít střelit nějaký ten gól. Jo. V neděli cestujete do Litvínova, tak tam to bude podobně? No, tam to bude určitě totožný nebo stejný, bych řekl. Takže dáte velký důraz teďka na obranu? Na obranu určitě a na bojovnou a na důraz, aby jsme chodili víc do brány a snažili se střílet a dali nějaký gól. Jaké ty máš vysněné cíle v hokeji? Vysněné cíle, tak asi bych byl rád, kdybych se tady dostal nějak víc k většímu prostoru nakladně, ale záleží na trenérech a udělám pro to maximum, aby se mi to povedlo. No. A několik let by si chtěl získávat stejný v pohár? No, samozřejmě. Takže děkujeme za návštěvu. Mladý útočník hokejových rytířů Kladna Patrik Machač a budeme držet palce. Přijdeme se zítra podívat na Karlovy Vary. Kolik dáš gólů zítra? Zítra pokusíme se dát víc než 3 góly. No. Já osobně nevím a budu rád, když vyhrám. Relax Radio. Jsme všude s tebou.